Vítám vás v dalšího videa ze hry World of Tanks Blitz. Ano, opět se nacházíme v téhletý zmenšený verzi World of Tanks. Nevím, jak jinak bych to nazval. A hnedka tady zase máme, že nás na něco upozorňujou. Vozidla, která mají značku dvojnásobku, získají za první vítězství zvýšené zkušenosti. No, pochopitelně. A nahoře mi tady lítají žádosti o přátelství. Kolik jste mi toho poslali, to než všechno přijmu. No tak, pojďme dál. Časomíra, která odpočítává čas do obnovení bonusu zkušeností za první vítězství. To je zvláštní, za 5 hodin. Takže někdy v 8 hodin večer, přibližně. Dobře, teď už se asi konečně můžeme vybrat, s čím chceme hrát, ale stejně nezjistíme, kolik máme kreditu, vzhledem tomu, že nám tady bude do nekonečna vyskakovat žádosti o přátelství a dokonce i pozvánky do klanu tam přišly. No, je to hodně. Co budeme dneska dělat? Dneska bychom se měli dostat aspoň na třetí týr, aspoň to bude teda plán. A pojďme se podívat na francouzský tanky. Všem, jak já se na ně dostanu? Asi tady? Jo, tady přesto bychom se na ně dostat mohli, takže zde jedničky si můžeme vyzkoumat D2. Proč je tady ten PZS-35 a Valentine 2? To je německý tank a ruský tank, co to tady dělá? No, to je jedno. Z D2 se jde potom kam? Já si to teďka přesně nepamatuju, jak ono to tam je. Jasně, B1, PDR-ko. Tam bych přesně chtěl jít. Takže možná, že to, že nám minule vybrali D1, až tak špatný nebude. Já tady mám na té D1 nějaký zkušenosti, pojďme si něco vyexpit. Máme tady dělo. Volné zkušenosti nepotřebujeme teďka, což je super, takže... Zkušenosti přeci jenom máme tady ještě dost. Dá nám to na všechny součástky, jenom na D2 nám to ještě nedá. Jo, to je ještě motor, protože minule mi to vůbec nejezdilo, ta D1, nevím, co s tím bylo. No tak. Já se chci vrátit do garáže. S ostatními hráči můžete komunikovat v chatu. 40, 40 zpráv jste mi napsali, tak to je úžasný, ale teďka nevím, jak vylepšit tank. Tak takhle? Já se v tom ztrácím. Dobré, už nám nahoře přestali vyskakovat všechny ty pozvánky a další věci. Zde si můžete koupit zlaťáky a prémiová vozidla nebo prodloužit svůj prémiový účet. To zatím nepotřebuju a zatím ani nechci. Já bych teďka chtěl koupit to nový dělo na tady ten tank a přemýšlím, jak na to. Možná je přeci jenom jsme měli trošku víc při tom tréninku poslouchat, že? Nám to vysvětlovali. Zde se ukazují úspěchy a výkony v bitvě. Dobře, chápeme, ale... Tak, pojďme si tam dát spotřební doplňky, pojďme si tam dát klasiku hasičák. Dobře, musím ho koupit. Tak, opravy, ty chci na 5. A na 6 samozřejmě lékárničku. Tak, to bychom měli. Automatické doplnění máme taky zapnutý. Co je tohleto za bonus? Adrenalin, k rychlosti nabíjení plus 20%, plus 10% k pravděpodobnosti poškození modulu nepřátelského vozidla. To vypadá hodně dobře, ale tak zatím jsme si tam dali takhle klasiku. Chceme munici. APčka dáme, ale dal bych i možná i nějaký ty goldy. Takhle. Dáme 10 goldů. 90 APček a zbytek heček. Tady ten tank stejně nebudeme mít nejspíš dlouho, protože nám chybí jedna bitva na to, abychom vyzkoumali D2, ale máme zbytek tohoto tanku vyzkoumaný už, máme tam tu věž novou. Já vůbec nevím. Jo, asi máme. Tak máme, protože ta jiná věž by nebyla kompatibilní. Takže, pojďme do boje. Taky jste mi tam psali spousty rad, což vám děkuju, protože se tady v té hře, jak jste viděli teďka sami, pořád ještě ztrácím. Nemůžu se v tom úplně vyznat. Psali jste mi tam taky, že ty první bitvy opravdu byly proti botům, někteří jste se psali, že to bylo proti dalším hráčům, kteří zrovna ten výcvik měli taky, takže nevím, kde je teda pravda, čím, jestli to byly botové nebo ne. Každopádně dneska už by to měly být normálně ostré bitvy proti normálním hráčům a ten můj tank pořád nejede, já jsem si tam dal ten nový motor a ono to furt nejede pořádně. Máme teda doly. Tady se jezdí 7 na 7, což je docela zajímavý, protože právě takhle na dolech bylo potřeba trošku víc tanků než 7. Nepřítel už jde. A Light Vickers. Tady nás neprostřelí, protože má jen slabý kulomet. Teda doufám, že má stejně slabý kulomet jako na klasický počítačový verzi. Ale my ho samozřejmě prostřelíme. Tady bychom si měli probojovat dopředu a dobít prostředek, zatím to vypadá slibně. Dobře, ten nás neprostřelí, to je v pohodě. Já jsem nechtěl automatický zaměřování. Kde? Lightko vyjíždí znova, ale...
No tak, Ezitku, nepřekáži mi. Jako, zatím mě jenom lehce poškodili a teď nevím, kdo mě poškodil, jestli to byl ten light nebo něco jiného. Ja, tak to jsme netrefili. Doufám, že tam vzadu nemá nějakého kempera, dojedem si pro ten light. Tak nedojedem. A sakra TDčko! A někoho mám z boku. Tam je japonský Hago. A když jsme docela na ráně, no takhle uprostřed. Ale zase přeci jenom máme tank, který má aspoň nějaký pancíř. Mise dokončena, mistrný střelec. O, ale tamhle pořád to TDčko, no to je potřeba dát si pozor. Má poškozený modul, to jste mi taky psali, že to nad nima ukazuje, když mají poškozený modul. Tak teďka má i poškozený dělo, to je ta moje rána teďka, všimli jste si, že letěla do toho děla. Ale on si to opravil. Máme jako v zádech. Já jsem úplně zapomněl na to, že tam pořád máme to Hago. Kde? Ty T26 se moc nebojím, ale to Hago nás dostane. A má nás. Teď nás dorazí. Ne! Dostali jsme ho, ale tak mě nakonec dostal ten stíháč, ale docela dobrá bitva, jenom jsem to možná, no, asi jsem měl moc dopředu, že jo. Já jsem úplně zapomněl, jestli ta D1 takhle vydrží nebo ne, ale myslím, že jsme docela dobře nastřílali, že jako to šlo. Takže se pojďme vrátit do garáže. A než se nám tank vrátí, tak se můžeme podívat na pár dalších věcí. Ano, vozidlo je stále v bitvě. Dobře. A zatím můžeme jet s jiným vozidlem. Jasný. My tady máme ještě tu FT-17. A tady mě zajímalo... Tady máme R-35 a FT-AC, který ještě nemáme vyzkoumaný. Oba dva tanky bych chtěl, takže... Pojďme si dát s FTčkem bitvu, dáme si tam teda lepší dělo. Tak, dobré. Kdybych to toho dělal, mohl dát munici, že jo? Tady bylo stačí APčka. No a pojďme asi na to. To je důležitý vždycky, odjet si ty dvojnásobky, já to říkám, vždycky když nějaký speciál s dvojnásobkama, trojnásobkama, že se vyplatí u každého tanku odjet si ty dvojnásobky a přesně tohle to my tady teďka uděláme, že jo? S D1 budeme mít odehráno, pokud to bude vítězství, což si myslím, že by mohlo být. A teďka ještě pojedeme se T-čkem. No a jakmile vyzkoumáme R-35 a ten nový stíhač, takovou tu krabici úžasnou, to je fakt super, doufám, že tady má taky takový to speciální dělo jako na počítačové verzi, tak se podíváme na ty žádosti o přátelství, co jste mi poslali, a podíváme se na ty nějaký klany, co jste mi poslali. A taky bychom se mohli mrknout na to, že jste mi říkali, že tam jsou nějaký, jste to psali, nějaký kontejnery na otevírání. Tohle vy musíte ještě vysvětlit, já vůbec nevím. Berte to tak, že já jsem úplný začátečník v této hře. Já znám počítačovou verzi, takže znám ty základy, jak prostě s tím tankem střílet, kam to střílet hlavně a tak dále, ale jinak jsem ve World of Tanks Blitz úplný nováček, plný amatér. Ale já si myslím, že to se v průběhu téhle série změní, protože poměrně rychle se to učím, bych řekl. Takže to nějak zvládnu. Máme tady střetnutí a jenom jedničkový týry, což je super. A my tam máme kulomet teďka, nebo nějaký zásobník. Vyzkoušíme si to. Dobře, tak máme zásobník. Není to úplně kulomet, ale zásobník. Trošku nemůžu zvyknout na to, že ty mapy jsou tak malý, že se rozjedu a už jsem u nepřítele. Ale zase je to dobrý, že je to takový akčnější trošku víc. A když je tady míň tanků, tak samozřejmě menší mapy musí být. Ale mám pro vás jednu otázku, která mě opravdu velmi zajímá. A to jestli tady je Panzer 2, jo? A jestli jo, jak se dá získat? Je samozřejmě... Panzer 2 je jeden z mých oblíbených tanků. Nejoblíbenějších téměř. Ne, tohle bychom mohli dostat, pojďme. Jo, je můj, přebijem si a dáme ještě tamhle NCčko, jak jede. Je nám tam střídu MS1. Ty. Krásně dostal, celý zásobník. Máme tady někde zaznamenáno, kolik už jsme nastřílili? Nikde to totiž nevidím. Tak to nebylo úplně chytrý.
Je mi jasný, že tady na těch jedničkových týrech, po případě dvojkových týrech, jsou ještě takový, když taky nováčci, jako jsem já, takže v tomhle tom případě, že jo, samozřejmě asi dostanu na ty vyšší týry, tak tam už to bude pořádná bitva. Ale ten nám docela dává, no. Dobrý, zásobník jsme do něj nastřelili a musíme si přebít. No, teďka si dáme tamhle toho vzadu. Super, už to tam padá. My dáváme po 20, nebo co to máme za dělo? Tam hodně těch britských tanků. Dobře, dáme mu zásobník. A schováme se zase. Takhle se přesně hrajou zásobníky. Vystřelíte zásobník, schováte se, přebijete si. Od nepřítele dostanete vždycky třeba jenom jednu ránu. A pak jdete znova. No ale teď mi dá trošku víc rán, ale dobrý, pojď. A mám ho, super. No, tak tady za tu bitvu budeme mít asi hodně, si myslím. Bychom možná mohli i vyexpit nějaký nový tank už. Ono taky na těchto nízkých týrech to je vždycky dost rychle. Bývají dva tanky, a teď kde jsou? Jeden by měl být někde tady. A druhý je tam na druhé straně, to je to NCčko, který jsme tam předtím trefili párkrát. Jdem ho odsaď. Asi nedostanem. Ne. Ale ona tady na nás kouká, medium jednička. Pojďme. Dobrý. Dobrý, ten je úplně zmatený, takže toho dostaneme. Akorát nám to vyjde. Perfektní, mám ho. Třetí zničený tank. A je to výhra 7-3. Tak tohle byla pěkná bitva, myslím si, že opravdu nám to pomůže vyexpit si něco. Špičkový výkon, super. A máme M-ko, vzorný tankista hrdina. Takže tohle byla oficiálně epická bitva. Tak, tady máme ty, nějaký ty mise, co jste mi řekli, abych plnil. Kdy jste zkušeností, ale já nevím, jak to funguje. Nechci přeskočit misi, já ji chci splnit. Bonusové kontejnery. Otevřít 3 kontejnery, takže tohle bude zároveň takový opening kontejnerů. Jdeme na to. To tam všechno najdeme. První kontejner. Posilovač bojových zkušeností. To jste mi řekli, že je něco jako záloha, akorát, že to vždycky funguje na jednu bitvu, takže hodí se, máme to 5x. Aha, další můžeme otevřít až za 7 minut, anebo za 65 000 kreditů. Tak počkáme 7 minut, takže si dáme vlastně nějakou tu bitvu a potom si ho otevřeme. Schopnosti lze vysvětšit na vozidlech stejného typu se 100% mistrovství posádky, jasně. No, naše FT-17 získala spousty zkušeností. Díky tomu můžeme vlastně vyzkoumat oba dva tanky a FT-17 se zbavit, když se to tak řekne. Takže vyzkoumáme tady ten tank. FTAC a rovnou ho chci koupit. 75% posádka, ať aspoň to za něco stojí. Super, máme nový tank. Počkej, okamžitě vylepšit to nechci. Tak a ještě druhý, a to je R35. Protože samozřejmě tohle je cesta na AMX40 a tu musím mít. Tak, vyzkoumat a koupit. Opět 75% posádka. Super, máme dva nový tanky dokonce. A pojďme se podívat, jestli i D1 získala dostatek zkušenosti, abychom vyzkoumali i třetí týr, protože opravdu takhle ze začátku to je hodně rychle. Ano, protože D1 vyhrála, tak máme dostatek zkušeností na D2. Super. Vyzkoumat. Ano. Ale máme tam nějakou špatnou věž, se mi zdá. Koupit a 75. Já už nemám na to, ale ne, už nemám kredity na 75% posádku, takže budeme tam muset dát jenom 50%. Co se dá dělat? Dobrý, takže máme tady dokonce i druhý tělo hnedka. Takže máme teďka 3 nový tanky, dokonce 3. R35, která vypadá hodně dobře. D2 a FTAC. Čím teďka pojedeme? Dáme si nejdřív tu D2 a když nás zničí, tak si potom dáme nějaký další tank, jo. Protože taky pravděpodobně tím, že máme 50% posádku, nás asi zničí. Uvidíme, kolik toho ještě dneska stihneme, ale určitě bych chtěl dát ještě pár bitev. Máme tu nějakou novou mapu. Pak to je.
Jo, to si už zobrazit asi nemůžu, co to je za mapu. Ale, no, vypadá docela dobře. Takovýhle druh map mám hodně rád, když uprostřed jsou nějaký ty budovy a u nich se bojuje. Dá se tam hodně hrát na pancíř. Vlastně, jak se na takových malých mapách dá hrát na maskování? To mi napište do komentářů. To by mě zajímalo, třeba až pojedu tím stíhačem, abych věděl, co mám dělat. Já jsem si sem teda nedal spotřební doplňky, tak snad to zvládneme bez nich. Dobře, schováme se tady za kontejnery. Tak kde pak je máme? Já mám zase takovýho pancéřáka, který ale se vůbec nehejbe. Potom ty francouzský tanky ale ze začátku jsou. Jsou to samý pancéřák, který nemá žádnou pohyblivost. A mění se až kolem toho 6. týru. Tady na to taky nevědem hromadu. Částečně. A máme tady nepřítele, to je 46. A sakra, on má nějaké dobré dělo tam. Ou, tohle není dobré. Pokud ještě máme panzra. Dobrý. On tam stojí na pásech. Už jede. Zpátky, zpátky. Dobrý, když bychom si ještě jednou přebyli, mohli bychom ho dostat, až vyjede. Ale Panzer 2G tady na nás hodně útočí. Dobrý, prostřelujeme docela, což je fajn. Bál jsem se, že když máme nějaký slabý dělo, tak nebudeme prostřelovat. Ale on nás neprostřeluje, nesmí se nám dostat do boku. Teda, než my si tady ustřílíme vzájemně, tak to docela trvá. Dobrý. BT-7 Arty přijala takovou houfnicí. No to snad ne. To bylo dobrý. Já si tady s ním přestřeluju za 20. A pak tam projede tady BTčko a dám mu za 100. Pěkná rána. Dobrý, my můžeme pokračovat dál. Máme pořád dost HPček. Tak nás někdo nezničí. Ale nepřátelé mají taky hodně HPček a mají tam BT-7 Marty. Ne? No, tam to bude muset zvládnout naše BTčko asi. Jde další, honem, nabíjej! Ne, mám to. Ale ne, tak teď jsme dostali opravdu hodně od T46. Ten nás dorazí příštím zásobníkem, jestli se nestihneme schovat a my to nestihneme. Dobrý, stihli jsme to na poslední chvíli. Ale jde si pro nás. Teď už tak neprostřeluje, ale že by tam předtím měl goldy a teďka už nemá. Ale posledních 30 hápek. No tak, poste nám někdo. No, zkusíme se takhle nauhlovat. No ale, a je po nás. A dostali nás, nakonec na T46. Oh, tak je to na naší T46, která tam teda má ještě hodně HPček, ale myslím si, že tam to nevyhraje. Pojďme do garáže, pojďme se na další bitvu. A teďka pojďme s R35. Další pancéřák na druhém týru tentokrát. Pojďme na to. Máme tady zase tu stejnou mapu jako s D2. Taky bych chtěl říct, že jsem strašně moc rád za vaše pozitivní ohlasy k World of Tanks Blitz. Spousty z vás chtělo vidět i další díly, takže samozřejmě na tuhle turu se ještě podíváme a to hodněkrát. Ale někteří z vás se taky psali, že to je nic moc hra, prostě špatná. A nevím, no, mně to přijde docela dobrý. Tohle to už se hejbe trošku víc, tady ten tančík, zároveň je dost malý a myslím si, že by měl být i hodně pancéřovaný, takže tímhle bychom to mohli pořádně rozdrtit. Jedeme zase na stejné místo, tam mezi ty kontejnery. Odsaď na ně můžeme vidět, krásně. Zas máme nějaký zásobník, to je příprava na francouzský tanky na vyšším týru, ne? Docela od nás dostal.
R26 tady máme. Ona obsazuje základnu. Musíme dopředu. Dobře, tak pancerovi dáme. Ten je tam trošku mimo. Super, dostal od nás další zásobník. Pojďme s tou T26 pomoc. I no, plete se nám tam spojenec! Uhni nám! Ten je náš! Mám ho! Dobrý, ukradl jsem mu ho na poslední chvíli. Takže jeden zničený tank, super. PZ-ko bychom mohli... to se nenechá. Dobrý. My si s tady tím tankem můžeme docela dovolovat, díky tomu, že má ten pancíř. Když nenajedem před nějakého stíhače, tak oni nás jen tak neprostřelej. Když to má pancíř ze všech stran. Dobrý, poslední panzer dvojka a je to výhra. Navíc to bude dvojnásobek, takže se posuneme zase hodně dopředu. To je ta výhoda, že si můžeme odjet ty dvojnásobky, no. Bitva skončila. Vítězství. Tankista třetí třídy. To je pěkné. Máme vlastně ještě ten prémiový účet, co jsme do začátku dostali, tak proto nám to jde tak rychle dopředu. Můžeme si vyzkoušet nějaký vylepšení tady. Na tank to ještě nebude, ale můžeme si zkoumat dělo a věž. A samozřejmě si budeme muset i koupit náboje pro to. Dáme zase APčka. Teďka na mě jak došly kredity, skoro kvůli tomu, že jsem tam dával tu dobrou posádku. Nevadí. D2 nakonec prohrála. Já jsem si myslel, že ta naše T46 už to tam nevyhraje. Ale můžeme si tady vyzkoumat něco nového. Takže motor nebo dělo. Já bych spíš chtěl pořádný dělo a... Počkat, jaký je to dělo vlastně? Stejný poškození, větší průbojnost a lepší přesunost to trošku. Jo, dělo, pojďme. Jenom si doplníme munici a... Jsme teďka na APčkách být. Dneska jsme koupili 3 nové tanky. Kdyby to takhle šlo v každém díle, tak si myslím, že to je super. Tak máme tady asi takovýhle hrad. Vážně by mě zajímalo, jak je to tady se stíhačema, protože když ty mapy jsou hodně malý, tak jak ty stíhače se někde schovají, aby je hnedka někdo neviděl. Hraje se tady vůbec na něco jako je maskování? Napište mi to dolů. Tady jde T-82. Teď nevím, jestli T-82 vlastně vůbec ještě je na počítačové verzi, vím, že dřív tam byla a teďka... Nejsem úplně jistý, já ty americký stíhače moc nehraju. No i když. Hlavně na těch nižších týrech je až tak nehraju. Tady už máme teďka klasický dělo, to už žádný zásobník není. Problémem D2 je samozřejmě to, že je hodně vysoká a z boku je docela i papírová. Takže musíme být vždycky předkem. A nebo otočený naopak tou zadní částí tanku. Dobrý, tady to projedeme. A mohli bychom se nějakému nepříteli dostat dozad tady. No super, máme tady čihu. A dorážka, první zničený tank. Teďka tam máme T46, který bychom se potřebovali zbavit. Zatímco na druhé straně máme zbytek jejich týmu nejspíš. Chvilku tady počkám. Tady se asi někdo vidí, svítíme. Tady zůstávám takhle nahulovaný. Taky D2, ale mám pocit, že tam má už lepší dělo. To neukazuje obrys tanku, když je za keřem. Mu mi tam něco překáží.
Jo, ona tam je stěna. Dobrý. Super, tady ho můžeme střílet ze zadu. Ale on už po nás taky jde. Zatím nás nepoškodili, ale musíme být opatrný, protože HPčka můžeme ještě potřebovat. Dobrý, spojenci ho dostali. Máme vlastně na naší straně ještě stíhač, Valentine AT a Panzerdwaggle. Pojďme kepovat. Ale oni tady mají taky ještě stíhač. Tak dostaneme nejdřív jejich stíhač a pak půjdeme kepovat, pokud se neukáže poslední nepřítel. Má jako houfnici, ale my máme pancéřák, na nás houfnice nefunguje. Dobrý, ten Valentine AT to asi zvládne. Je to jeho, paráda. 7-4 vítězství, já mám 2 zničený tanky a Valentine AT má 5 zničených tanků. A opět tanky z 3. třídy. Ještě možná vyskováme 4. týr, nebo ne? Ne, to asi ještě je brzy. No, B1 stojí až 5400 zkušeností, tak s D2 budeme muset chvilku jezdit. Samozřejmě si dám i pár bitev bez toho, abych to natáčel. Nebo myslíte, že bych chtěl počkat a hrát disky, když budu natáčet jenom? To je taky možnost. Tak, máme tady novou věž, která nám zesiluje pancíř na 46, což je super. To chceme. A máme i na to nejlepší dělo. A dokonce máme i na nejlepší motor, takže teď už budeme sbírat zkušenosti jenom na B1 a pak už hnedka budeme mít 4. týr. No, ta D2 se nám docela změnila. Dáme tam náboje. Tak a ještě co ostatní tanky. Můžeme tady ještě něco vylepšit, na R35 se už nemůžeme. Který dělo je tady lepší? Asi to, co tam máme. No a s FTACčkem jsme si dneska ani neodehráli ten dvojnásobek. Nevadí, příště to zvládneme. Zajímalo by mě, jestli FTAC tady má taky kulomet jako na počítačové verzi. A ano, slyšíte správně, FTAC má kulomet na počítačové verzi. Což je docela šílený u takového stíhače. No ale teďka bychom se ještě mohli nějak podívat na ty vaše pozvánky a tak dále. Tady máme teda jasný žádosti o přátelství, jak pak vám to potvrdím. No. To musím takhle jednotlivě. Ne, můžu to všechno potvrdit nějak najednou. Asi ne, co? Tak budeme muset jednotlivě to potvrdit, ale tak to nějak zvládneme. Takže přijadu přátel. No. Tohle udělám potom. Všechny si vás potom přidám. Jelikož to by se zbytečně z tohleto video už natahovalo. To pozvánky do klanu, kde pak jsou? Tady jsou nějaký ty úkoly teda. Tady nevím, co je tohleto. Nevím. To necháme bejt. Klany, tady to máme, 6 klanů. Komunita, jisikové místnosti, síň slávy, turnaje, no, tady to je docela pěkně udělaný. Novinky. K91. Dobře. To je správná novinka. Tak, co se dá dělat? Ještě bych teda otevřel tu jednu bednu, kontejner. Tady, bonusové kontejnery. Ještě jdeme otevřít jeden standardní kontejner, takže uvidíme, co tam bude. 60 000 kreditů! Super, to jsem přesně potřeboval, protože teď jenom na tu B1 to už se bude hodit. No a za 7 minut můžeme otevřít ještě ten poslední. Tak já to teďka střihnu a počkáme ještě těch 7 minut. No, tak jsem si počkal a zdá se, že už můžeme otevřít poslední standardní kontejner, takže jdeme na to. Sváme, co tam bude. Posilovače kreditů, no tak to by se nám hlavně hodilo, kdybychom měli nějaký prémiový tank, což zatím teda nemáme, no. Ale i tak určitě to někdy využijeme. No ale aby tohleto video nebylo zbytečně dlouhý, protože je mi jasný, že už se natahuje a natahuje a natahuje, tak se dostáváme na závěr tohoto videa. Napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli, abych ty tanky expli jenom takhle na videu, nebo bych si měl občas dát nějakou tu bitvu i jakoby za kamerou. Potom mi napište, jak je to teda s tím maskováním a stíhačema, protože až pojedu z FTAC, budu to potřebovat vědět.
No a když tak nějaký rady mi můžete ještě napsat, já vám teďka ještě půjdu potvrdit všechny ty přátelství, to mi chvilku potrvá, no ale prozatím se s váma už rozloučím. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, a pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište nějaký superový komentáře, všechny si je potom pročtu. No a hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!